Zametáš podle rady, do rána ti bude hej. Protože skočil z postýlky a byl zase jako hej, no. To bylo pěkný, viď? Sluníčko, popoj ti maličko, světníčku osvětí, to nese na štěstí. Světně potěšajete, páte strejček Míra, opětím lapapaní. Ani autobába kazivej, a čučku nebudem dávat to víš, že ne, čučka to je jenom tak, čučku vůbec ne, ale čučka to je taková. Chceš šitíčka jenom, víš? Na čučku se vyprdneme, víš? Nebudeme. Tak na mě co? Pěkně na mě koukáš. Hej, táta tě fotí. Hej, táta. Hej, táto. Táto. Mámo, pomůže je myš. Pustíme tam kocoura, on tu misku vysťourá. Táto. Mámo, už tam není nic. Tak, takhle. Už asi pojede.